No to snad není možné, oni tu sedí zase. Dobrý večer, mám vám úplně všetkým utelky, vtip za stovku, další fajný nový díl a vzadu už čeká nádherná kudrnatá baba. Podle mě robila někdy reklamu aj na nějaký šampon, no já bych tež mohl, akorát asi na mastný olej. Prosím vás, na začátek, dostal jsem do pošty dáreček. Už mi prosím vás neposílejte hřebeny, které nejsou jako kvalitní, jo? Ty se potom blbě češe. Děkuju Romanovi z Kroměříže, tak příště možná se to kajsi k poště ztratilo. Ale teďka foreček. Slečno, znáte tu ten? Policajt zastaví řidiče, že jo, kontrola a říká, pane řidiči, jak jste mohl sednout do automobilu tak ožrali? Pane policajt, těžce, ale kamoši mi pomohli. Začínáme! Čau na to! Tak a kdo to zná už nazpaměť, zpívá se mnou. Kdo zná nějaký vtip? Teta s chloupčivy. Už ať ho řekne naplno. No nečom, jak ten cip, no ty s tou sklerozou, no. Odchyni a cajtek, o sexu a autek. Sranda se tu nefláká, možná dojde aj na zvířátka. A znáš tu ten? Proč se blondinka sprchuje s otevřenýma dveřma? Aby na ní nikdo nemohl čumět klíčovou dírkou. Od srdce se řektejte a jenom rupejte, bo s klukama je veselé, nebojte se prde. La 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 la. Díky! Dámy a pánové, synek v košuli opět vyžehlené, přichází Michal Novotný. A Vašek Vidra. Dobrý večer. Dobrý večer, dobrý večer. Dobrý večer, máte se dobře všichni? Jo, máte se fajn. Jo. Tak za chvíli Vánoce, že? No vás to za chvíli přejde. Ne, ale my hnedka na úvod tady máme pro Rodu i pro vás samozřejmě takový příběh z policejní stanice, no. Kam vlítne vyděšený pán a pravý policejnímu náčelníkovi. Pane kapitán, pane, strašný malér, já nevím, žena nepřišla domů celou noc a ona asi bude někde, já nevím, s někým nějak, jestli má milence, nebo se prosím vás vyhlašte pátrání. Pane Novák, musím vás, klid, nesmíte hned myslet na nejhorší, třeba jenom přijelo auto. Rudo, směj se. No tak jo, Ruda z Ostravy. Máš pro nás ještě něco? Mám. Co? Že si můžete sednout. A kdo si přisedne k nám dneska? Ano. Dámy a pánové, úžasná, krásná moderátorka, kuchařka a pozor, jedna z nejodvážnějších českých hereček, Markéta Hrubešová! Ahoj. Dobrý večer. Ahoj. Dobrý večer. Ahoj. Čau. Hezký dobrý večer. Ahoj, Donar. Čau. Ahoj. To se poznal okrem morali. Roda se vymyslel nejodvážnějších. O tobě je známý, že se moc nenecháváš zastupovat, že jo, dublerkama. Že máš za sebou několik jako docela nebezpečných scén. Máš ráda adrenalin? No tak, jako čím jsem starší, tak tím míň, ale je fakt, že takový ty koupání třeba v šestistupňovém vodopádu, v kostýmu princezny, to bylo moc dobrý. Potom takový jako skok do Labe, taky v kostýmu. To bylo fajn takový. Jako věci se celkem dějou. Občas jízda na koni, který se ti splaší, veď Vašku, to ty znáš, ale to by se neplašej, veď. Vaškově ten má výhodu, protože to s nima umíš, ale nejlepším, já
jsem někam prchala, teda kůň prchal, já jsem byla prchána a ten takový tam je vždycky takový organizátor, kooperátor, který to jako organizuje ty koně a on křičel na mě a já jsem byla ráda, že sedím jako na tom koňu, ořu, ale takže jsem nějak někde jsem zabrzdila, mě tam nechal na větvi viset a bylo fajn, ale tak jako tak to se stává, no. Ubližila jsi se někdy při natáčení? Prosím, jsem si ubližila? Ježíš, nikdy neříkej nikdy, tak já to radši nebudu, no, zatím, víš, jak znáš to takový, já jsem nikdy nebyl, tak to radši nebudeme říkat, no, myslím, ne. Že ne. A Markétko, my samozřejmě jsme moc rádi, že jsi mezi nás dneska přišla, každý náš host má takovou milou povinnost zadat Rudovi tři slova, na jejich základě on dokonce pořadu složí písničku, no. My s Vašíkem přidáme každý po jednom, takže jakýkoliv tři slova. Tak počkej, tak já dám třeba Eiffelovka, protože to je hezká věž. No, to je hezká. A máme, my v Praze máme hezčí, takovou menší trošku, ale taky hezkou Eiffelovka. Slzy, ty patří i ke smíchu, takže proč ne? A třeba... Počkej, ty jsi strašně rychlá, Markétko. No, to slzy. To musí být rychle, my děláme úkoly s dcerou, tak to musí frčet, rozumíš? No takhle, v které je třídě? Jo, on neumí psát. A které, co? Které je třídě dcerka? Dcerka je teď ve čtvrté. No, tam se ty nikdy nedostal, takže budu pohodně. Já jsem propadl do třetí, no. Takže slzy a třetí? Slzy a třeba ouha, strouha. Ouha. Strouha. Strouha, to jsem dlouho neslyšel. Jako psíkop. To je jako strouhanka, jo, zkráceně. Kohout, s mouchou, nohou, houpou, nohou, s hloupou, touhou, houpou, nohou, plovou, dlouhou, strouhou, ouskou, chroupou, okrop, s pouhou, houskou. To jsme se taky učili. No. Já už jenom kouzlí, kouzelník, vykouzlívám zapětník, žlutý šátek, rudou růži, ďáblu zaprodal svou kůži, je to příliš tajemné, hrůza, úděv, jímá mě při pomyšlení, jak se věci rychle mění, včera cirkus, kouzla čáry, dneska černooká máry, černá máry v kantýně, přítulá jen při víně a zapětník, kouzlí, kouzelník. A to se musí říct na jeden dech, ale já jsem se na začátku nenadech, takže jsem... Dobře! Ropa. Co? Ropa. Je, ropa. Jako ropa. Dobře. Ropa jako ropa. Jako v oblečení slovensky. Nebylo by špatné mít na zahradě malé poličko, že ropné? Ropa jako ropa. Ne, roba. Ale ropa někde jsem... Ropa. Jako ropa. Eura. Ropa je děvče. Ne, kecej, ty jsi byl ve směnárně, jo? Mm-hmm. Tak. Eiffelovka, slzy, strouha, ropa, ojro. Tak, Rudo, ty skládej. A vy už jste si asi zvykli, že u nás máme takovou novinku a to jsou vtipy trošku jinak. Pojďme se na ně podívat. Já tě tak miluju, čumáčku. Já tebe víc, já tebe nejvíc, já jsem strašně zamilovaný. A budeš mě milovat i po svatbě. Budu, to víš, že ho vždycky mě přitahovali v daný ženský. Tati! Co je? Můžeš mi prosím donést skleničku vody? Mám žízeň. Ne, máš dávno spát. Tak koukej spát. Tati! Co je zase? Můžeš mi prosím donést skleničku vody? Mám žízeň. Ale máš už dávno chrápat, tak chrápej, nebo až sem přijdu ještě jednou, tak ti sflákám tu tvoji prdel! Tati, až mi sem půjdeš sflákat tu prdel, doneseš mi prosím skleničku vody? Zdravíčko, mali! Dobré, šéfe, dal bych si něco studenýho k jídlu, co tady máte? No máme toho hodně tady, toho studeného tady je fakt vážně hodně. Něco dobrýho, co mi poradíte? Tak z toho hodně studeného bych vám doporučil včerejší guláš. Herečka Markéta Hrubešová je hostem dnešního vtipu za stovku. Markétko, pamatuješ si, kdy jsi vydělala první stovku? No, bylo to herectvím? Jo, vím, bylo to herectvím, ale bylo mi asi 6 a maminka mě jako umístila jako dítě, filmové dítě, já vůbec nevím do dneška, už si nepamatuju vůbec, co to bylo,
Ale vím, že ta celá scéna, to herecký výkon, ten se spočíval v tom, že jsem jako dostávala na zadek. A opakovalo se to snad 8krát a tam jsem si vydělala první 100, ale teda to byly těžce vydělaný peníze. A já jsem nevěděla, jestli mám proklínat víc maminku nebo to povolání. No a nakonec jsem vzala všechno na milost a dělám to povolání ráda, maminku miluju samozřejmě. V podstatě tak... si zjistila, že to, že ti někdo naplácá na zadek, je na tom to nejmenší. Ty si pamatuješ, Vašíku, mimochodem, na svoji první 100? Vydělanou. No, já si pamatuju na první 1000. Oh, a to bylo ty taky... Ty ty velké role, to, že ano? Ne, nebyla to žádná velká role, ale bylo to za nějakou inscenaci nebo za nějakou 2 dny ve filmu nebo 3 dny. A to bylo dny. Hodně peněz, ale tenkrát. To bylo hodně peněz. Já si pamatuju, a že já jsem si za to koupil nějakou jako kůži, takovou jako vydělanou kůži. Jako koza to byla, nebo kravtelátko, nebo nevím. A já, živo? Já, hele, ne, prostě vydělanou. Jo tak. Kůži. Za ty vydělaný peníze jsem si koupil vydělanou kůži. Když je kůže vydělaná, většinou už to no, nežije. A Čeče, já v podstatě, ona teď už to nevypadá moc, ale mám jí pořád ještě tu kůži. Yeah. Jako rohoška, jo, nebo co? No, ne rohoška, ale leží tam, ještě vypadá to ještě jako kůže, už je to trošku děravý, ale... Mě je to pořád líto vyhodit. Šlapeš po prvních penězích no. Svých. Já si pamatuju úplně přesně, kde jsem si udělal celou 100. To bylo za Kolínem v takovém písáku, tam, co máme, tam, že těžší písek, tak to je furt zatopený. A tam soused náš ztratil zlatý řetízek, který si v 90. přivez z Turecka. A jak jsem mu rozepl a on tam, a jak já jsem byl děcko jako, že potápivé, tak říkal, kdo by ho vyloví, tak mu dám 100. Tak já jsem půl dne jsem tam hledal zlatý řetízek a vylovil. To byl první kilo, který jsem si vydělal. Ale já jsem říkal, že to bylo hrozně peněz tenkrát, protože vím, že jsem teď nedávno nějak dělala pořádek takovej a našla jsem smlouvu. Právě oznamuje se Láskám vašim, kde jsme s Vášou. Ano, jsme spolu hráli, ano, a velmi si byl zamilován tady jako ano, ve filmu Kapitán ano. Krause a Ulrika mu a byla von Polchov nechtěla. Byl trošku důstojník Wehrmacht. Já. No a za ten film, a to bylo snad 35 natáčecích dnů jako poctivej, a já jsem tenkrát, vím, že jsem vydělala asi 1500 korun, jako no, to bylo takové. To byla ještě studentka. No, ne, no jo, málo, studentka, ne. No jo. A to byly asi 300 za den. Já ne, platil. Já jsem jako studentka měla 100 na den, no, to bylo úplně fakt, jako, ale to bylo takový nějak strašně má, ještě mě tak jako, protože jsem jako byla úplně vlastně první film, takže mě to ještě tak jako hezky okleštili, ale to nevadí, tak jako byly to hezký vzpomínky. Jo, bylo to krásný, super, já to taky musela, to bylo s panem režisérem Kachyňou. A třeba motivovali tě rodiče finančně, když jsi měla třeba dobrý prospěch, nebo bylo to, jako, že bylo kapesní jako odměna, nebo? Čeče ne. Jako já jako dostala, to si pamatuju přesně, že jsem měla na měsíc, jako když jsem studovala konzervatoř, tak jsem měla 100 na měsíc a za to jsem si ale musela, no jasně, a za to jsem si musela koupit ještě ale tu tramvajenku, to stála 35, to si pamatuju a zbytek jsem musela si nějak s tím vystačit, no. Tak. A ty třeba motivuješ svoji dceru k tomu, že když má, jako když odvádí dobře práci, kterou má, tak peníze nejsou odměna. No, peníze nejsou motivace, no přesně tak. Motivace jo, ale odměna ne. No. To je jako s koňma. Pro ně taky žrádlo by neměla být odměna. Neměla. Odměna je, že Vašek přijede do stáje, ne? Tak říká každý pejskař, víš, ne? To ty piškotina, ale víš, ty kapsy plný piškotů. Vašku, to já bych nechtěla být kobylka, protože pro mě je jídlo jediná odměna, to bys kterou... Měla, tak bys měla ad libitum, kolik sežereš. Jo? Ano. Jo? Ale to, co bych po tobě chtěl, to bys musela dělat z lásky. A jak třeba motivuješ svoje děcko k tomu, aby... No, Míšo, no ptej se, Míša se teda něco ptá, dávej pozor, nerozptiluj se, prosím tě. No tady, ty tady rozptiluješ. Já? No, tak víš co, tak necháme Marketku vydechnout a přečteme jí první sérii diváckých vtipů. No, třeba... Jo, je to černé a klepe to na dveře. Co to je? Naše růžová budoucnost. Co má mít správný hypochondr na náhrobku? Já vám to říkal. Jaký je rozdíl mezi šachistou a alkoholikem? Žádný. Oba jsou většinou v jiném světě a občas na tahu.
A... Jaký pravdivý vtip. Co je to střední věk? Když vám nedají penzi, protože jste příliš mladý, a ženský vám taky nedají, protože jste příliš starý. A jaký rozdíl mezi Ostravákem a Vietnamcem? No, Vietnamec mluví česky. A má práci. A má práci, ano. Haló? No, prosím vás, to jsem rád, že jsem se dovolal. To je Ústav pro jazyk český? Hej, čo si želáte? No, pojďme, takže tohle byla první šestice. Tak rychle? Aha. Tak to byly rychlý, takový krátký, bonmoty. Markéto, vyber si z toho jeden bonmot, který se ti líbil. No, mně se líbil ten hypochondr. Hypochondr, hnedka na začátku. No, to já mám ráda, tenhle ten jako styl vtipů mi naprosto konvenuje a myslím, že to je přesně to, co mám ráda, takovýhle jako... A připravila jsi pro nás nějaký vtip? To bylo. Ale já jsem si jako, no jak já říkám, mám ráda takový trošku i černý humor, malinko musí být jemný, nemám ráda jako vulgární vtipy v žádném případě, ale takový jako, že kdy ta fantazie pracuje, mě se třeba tady hrozně... Tady dostaneš takový mix. Jo, tak dobře, ale mně se líbí třeba takovej ten polodětský, jak se v zoo ozve z Amplionu. Prosíme rodiče malé Antulky, aby se dostavila k pavilonu šelem. Pro sandálky. Tyhle vtipy my můžeme taky. No, ty jsou krásné. Ty jsou hodně. I my. Já jsem, pardon, nedávno slyšel nejkratší vtip. Víš, jaký to je, Vašku? Nevím. Brno. To si může dovolit jedině Ostravák. A ty jsi taky z Moravy, že jo, Markétko? No, já mám takový kořeny v Kroměříži, tam žila babička, moje mínka se tam narodila, ale jako v podstatě jsem jinak jako už křtěná Vltavou, jsem Pražačka, ale když přijedu, to je ti zajímavý, když já přijedu na Moravu, tak já ti hned chytnu ten moravský, já chci a už to jede. Jako, můžeš už... říkat na Moravu? Na Moravu a už začnu zpívat a já třeba jezdím hrozně ráda na filmový festival do Zlína, dětských filmů a pro děti a mládež dneska už a je to úžasný, tam vždycky, ale tam tak všetci zpívají a Markétko, to jsme rádi, že jsi tady a já už to tak jako čapnu, víš, a to je tak hezký, takže Moravu mám ráda, jo. Jo, se vším všude. Ty jsi napsala kuchařku taky, ne? No jo. No už třetí. Teďko. Tři kuchařky? Tři rebelky nebo... Ne. První byla Tak vařím já, pak byla Rebelka a teď jsem vydala poslední a ta se jmenuje Markéta vaří Rettigovou, kde jsem přepsala takový zlomek receptů naší nejslavnější a nejlepší kuchařky paní Rettigové, Magdaleny. Dobromily, tak. A tak ta se teď začala prodávat, takže jsem zvědavá, jak jestli bude tak úspěšná jako ty ostatní, ale jak už mě to pohltilo, tak to vaření, to je u mě už taky jako všeobecně známý, že už vařím a je to takový, jako, jak pořád vařím, tak třeba jsme takový humoristický pořád tady, tak jenom, že třeba už se to jako prolíná i do toho mýho soukromého života, že jsem měla nedávno nějaký vaření celý den a šla jsem uspávat dceru a on vždycky chce, abych ji vyprávěla pohádku na dobrou noc, jako. A já jsem říkala, tak jo, a celý den jsem vařila jako suroviny a tohleto a časy a teploty a všecko. A teď jsem tam s ní ležela v té postýlce, to voňavý tělíčko, že a teď já říkám, tak jakou chceš a o karkulce. A tak já jsem začala povídat o té karkulce a teď už jak člověk jak tak jako dřímka. A já jsem říkala, a najednou mě probudilo, že říkám, a babičku vaříme 40 minut. Počkej, to ještě není nejlepší, byla ta reakce mýho dítěte, který je zvyklý už úplně na všechno. A tam se ozvalo, kolik. Vůbec jako, že babičku, ale kolik. Že by změkla už za 3/4 hodiny.
Kolik je cizí? Kolik? 9. 9. Kolik? Ale ona je úžasná, my máme takový, ona má strašný jako smysl pro humor, úžasný. Třeba ještě se vrátím k tomu zlínskému festivalu. Mě tak napadá, že by se tam právě během toho zlínského festivalu jsou různý aktivity a jako vždycky chodíme někam se prezentovat a prezentovat ten festival. A ona jezdí většinou se mnou a přijeli jsme na golfový turnaj, který byl taky v rámci toho, tak jsme říkali, jako, že dobrý den, vítáme vás a všechny ty oficiality. A potom, protože moje dítě bylo předesílám poprvé v životě na golfu, ona to v životě ani nevěděla, ani neslyšela, ani prostě to nehrajeme nikdo. A šli jsme ale tak se podívat a tam byli takový ty chlapci hezký všichni a měli takový ty všechny ty postroje a bagy a já nevím, jak se to všechno jmenuje. A byl ten první odpal a on to tak jako krásně odpálil, teď to letělo opravdu přes celý ten kopec nějaký a těsně před tou jamkou se to pro takové asi parádní, to byl jako výkop, nebo jak se to řekne, pardon, já to neumím. Všichni tleskali, a všichni, odpal. A on byl takový pyšen ten chlapec a moje dítě na to koukalo, na ten míček říká, no, a kdo pro to teď půjde? Takže tak, no. To je hezký. Ne, ty děti mají úžasný reakce. Já jsem teď s tím vařením, že moje dvouletá neteř Rozárka, teď, nevím, máma jí to asi naučila, že pejsek a kočička vařili dort. A teď mi začíná vykládat, co všechno do toho dali, tak samozřejmě tam dali jablíčko, hruštičku, mrkvičku. A říkám, Rozárko, a žábu. Ne! Ale pejsek a kočička, a teď začala obrát, vždycky byla, a ona ne, žábu tam prostě nechce, jak jsou bystrý prostě, a z ní bude teda, tak ona dostala malou kuchyňku, jo, takže už od malička je, a hrozně v tom furt jako všechno vaří, no. A ty bylo, kde jsi začala s vařením? Já jsem začala docela pozdě, neměla jsem takovou tu, jakože by mě někdo vedl k vaření, nebo tak. Já jsem vlastně jsem začala, až když jsem se odstěhovala od rodičů, co mi bylo asi 22, a teď jsem jako najednou zjistila, že ta plotna je jakoby prázdná, lednička taky, nikdo mi nevaří a teď jako co, takže jsem měla takovou tu, že jsem chodila do restaurací, no ale ono, jednak se to přejí a jednak se to trošku prodraží malinko. A hlavně to není jako takový, jako že to není po každý ta hitparáda, jako. No tak jsem to začala zkoušet, jako v těch restauracích a najednou jsem zjistila, že to jde, jako v těch restauracích a vlastně pak najednou to už běželo takovým tím jako samospádem, že jako když zjistíš, že jsi prostě tě baví. Jsi začala vařit v restauracích? Ne, jako že sama, víš, jako, sami, že, jako, že ne, jako v restauraci jsem to zkoušela, jestli jako to půjde. A ono to šlo najednou. A bylo to lepší ještě. No někdy čoče, se tak zadařilo, ale tak a návštěvám chutnala všem a oni začali říkat, a pošli mi ten recept a já jsem začala najednou furt posílat recept. A říkám, tak já to dám do kuchařky, no a tak už to bylo, no. Takže tak. A kolik jsi třeba nejvíc utratila za večeři? Ježiš, to jsi ochotná utrácet za jídlo? Ne, teď už ne. Vůbec. Já jako jediný, co teďko nejlepší jsem se přistihla, že i jako za oblečení vůbec mě nebaví utrácet takový to, že bych si šla, nedej bože, zašopovat, jako, tak to se mi úplně vhání slzy do očí. To vůbec jako je jediný, co já kupuju, jsou jakoby suroviny na vaření, na potraviny, na jídlo, ale domů, jako, že už bych šla někam a vyhodila si jako z kopytka. Mě to tak líto hrozně těch peněz, jako to ne, no. Ale jako za dobrý jídlo, jako jsem potom, jako když si ho sama uvařím, ale je to takový, když ty lidi pak sedějí a povídají a stolujou a je to takový dlouhý večer a je tak všechno se probere a všichni jsou na sebe hodný, protože u jídla se všimněte, to se špatně jako třeba hádá, nebo tak je to takový u dobrýho jídla, to ani moc nejde. A bude tak, to je ovředy potom. Že jo. Máš třeba trému, když zkoušíš nový recept? A jo, jo, ale... Jestli to jako vyjde tak, jak si to představuješ? No to rozhodně, ale jakoby ono to je asi jako třeba s jízdou na koni, že vlastně to nejdřív zkoušíš a potom už si začneš dovolovat malinko a pak už víš, co ti ten kůň většinou udělá, někdy taky to netrefíš, ale že jo, je to tak vašku. A potom ale už víš, že jak si ho trošku osedlat a jak si ho skrotit a jak aby, a ne, malinko, no, někdy, no, někdy se jo, taky zepře, jasně, jo. Je to tak, ale je to najednou, že už člověk jako s těma zkušenostma aspoň trošičku malinko ví, no, ale někdy mě to taky překvapuje. Já pak říkám, důležitý je pochopit. Pochopit, no. Ano. Ale to já si myslím, že je to ovšem. Ale tak to třeba, jak jsem zkoušela ty recepty od té Rettigové, tak
Tak tam byla spousta překvapení, ale hezkých, jako bylo to naopak. To jsou, ale to jsou třeba 150 let starý recepty, vidíte? 200 let, no. A jak třeba se změnily ingredience z dob Magdaleny Dobromily? Já si myslím, že kdybych se tady zeptala, já jsem na tom byla úplně stejně, nedivte se, ale jakoby vlastně, já jsem všichni si představili vraždu do toho 200 vajec a 2 kila mouky a já nevím kolik. Ono to tak jako samozřejmě v některých receptech bylo, ale mě naopak fascinovalo to, že ona používá strašně současné ingredience, že tam najednou úplně mě spadla brada, když jsem tam viděla demiglas, jako tady dneska jako je ve všech restauracích úplně, že jo, to bez demiglas se prostě nevaří. Co to je, Marketko? To je takový silný vývar z kostí a zeleniny, který vlastně se táhne v restauracích, třeba to dělají 36 hodin, jako by bylo postihnout. Se tomu říkalo UHO, univerzální ne, ne. Omáčka, ale demiglas to původně měl být, víš? Ne. Ale nebo já nevím, parmazán má, kapary, artičoky, polentu, jako věci, které se jsou dneska. Ale samozřejmě pak je tam najednou vidra na víně, no. Kdo to? Vidra na víně. Vidra na víně. My tě polijeme, víš, Maško? A budete mě vařit 40 minut a přidáme na žárovkách trošku. Počkej, to tam fakt je, jo. No, vidra s luky, drozdi a takový. A to jsou takový, jakoby samozřejmě želví, žabí. No, tak. Takový jsou tam jako speciality, a tak ty se dneska už nevaří samozřejmě, ale jako... Ale myslela jsem na to, hele, Marketo, ani dědečka neuvařili. I když, nevím, jestli hrál Janošíka, ten říkal, keď jste si ma upěkli, tak si máš zjest. Ale mimochodem, když jsem si vzpomněl, jak o prázdninách, jak byly ty obrovský vedra, takže na Novinkách vyšel článek, vidra vyvrcholí v sobotu. Bude až 37 stupňů. A okamžitě k tomu nějaký vtipálek přidal jeho fotku. Ano. To byl hit, že jo? Facebooku a internetu. Nějaký by to se překlapa místo vidra, tak tam dal vidra vyvrcholí v sobotu. Teď jak to mysleli, on že? On mi to volal k moři. Já jsem mu to volal k moři. Viděl jsi to, ono, já jsem v cizině. Já říkal, tak jak to pošlu. Ale dostalo se ti to k rukám dřív, než jsem ti to stačil. Ano, dostat, ano, byl jsi první, ale nebyl jsi sám. To jsem říkal, že by ti to udělalo, že v sobotu už se víš, budeš, že pomněješ. Konečně. No tak, zanechme teď pro chvilku vaření. Před námi je druhá série soutěžních feedbů, ale ještě předtím se podíváme na ulici. Máme víš, kolik je v tubě zubní pasty? Nevím. Od gauče až k televizi. Víte, co se stane se Sněhurko, když ji trefí blesk? Popelka. Potkali se dva kamarádi, ten jeden vypadal takový utahaný, unavený, ten jeden byl hrozně fit. Říkal, prosím tě, jak to děláš, že seš takhle? Říkal, no já mám bezvadnou sekretářku, na mě všechno kafe mi uvaří, tohle. A doma je lepší než manželka. Říkal, no ty se máš. On říkal, hele, já teď jedu na dovolenou, já ti tu mou sekretářku půjčím. Tak můj půjčí a přijede a říká, tak co jsi říkal, no opravdu, úžasná sekretářka, všechno mi zařídila, do čistěny mi došla, ale že by byla lepší než tvoje manželka, to si přehnal. Markéta Hrubešová, herečka, dnešním hostem vtipu za stovku. Markétko, ty jsi v 93. roce natočila docela dva takový velký filmy. Jeden to byly ty Andělský oči a druhý Básníci, obojí s Pavlem Křížem. No, ale tak nejenom v roce 93, já myslím, že jsem se snažila celkem celý život. Ne, to potom nechci mluvit, ale... Já jsem v Kutní Hoře dělal gymnázium, vy jste dost natáčeli, že v Kutní Hoře na náměstí. A tak vy jste tam měli kašnu umělou. No. Víš o tom, že ta kašta tam stála ještě 10 let potom, co jste to dotočil? Jo, normálně. Tam bylo na tom hlavním náměstí, tam byla normálně sádrová kašna postavená, kašírka. A normálně tam ještě 10 let potom stála. No vidíš, se tam hodila zrovna. Jak se ti třeba točilo v Kutní Hoře, líbilo se ti tam? Hele, já ani nevím, já vím, že to byl takový jako mazec docela. A tě ráno nabrali do auta, no, odvezli tě někam. A já ani nikdy, jak říkají ty tenisti, já jako...
Ani nevím, v kterém městě jsem někdy byla, ale ne, já si pamatuju spíš jenom, že to byl vlastně jeden, nebo myslím, že úplně poslední film pana Kopeckýho. A on byl takový hrozně už chudák nemocný, tak byl takový, že to bylo takový smutný, ale to jsou takový střípky, že dnes jsme veselý pořad, tak nebudeme o tomhle tom asi, ale tak jako, že někdy při tom natáčení člověk jako se mu stávají takový jako historky, teď si říkal o svém kolegovi, tak že jako poznal nějaký fanoušek, tak mě se teď vybavilo, že tam jednou přišla někam a tam seděli komparzisti a jako byl už trošku jako taky použitej. Mě jako najednou zabystřil, říkal. Já vás znám. A já říkám, no, jako to je fajn. Ne, já vás znám. Vás vyhodili z komparzu, protože jste byla ožralá. Tak to je hustý. No, stane se tak někdy. Tak. Ale pátral v dobrých vodách. Ale aspoň věděl, kde tě, odkud tě může stát. A nebo nedávno mi nějaký člověk na ulici mě tak zmerčil a říká, hele, ona je hezčí, než vypadá. Tyhle ty moudrá, ty jsou nejvíc. No. Jste marně vybavu hrála, ty jsi někdy nějakou jako zápornou, jako že požár, mrchu úplně? Ježiš, no jo. Je, no, tak ale to se, tak spíš... jako, tak to se hraje líp, že jo, tak jako Vašek mi dá za pravdu, protože Vašek taky z těch uniform téměř nevylezl. No pár, víte. Bamba, jo. Ono taky, že Vašek to má rád, že jo. Vašek to má rád. Ale tím to není, člověče, to myslím, že... Já mám taky rád třeba koně, jako že by mě někdo dal vyloženě roli s koněm, to ne. Nebo po ně. To je největší tma, to je jasné. No, to bude tím. No. Ne, tak já jsem třeba, já jsem poprvé v Ostravě vystupoval se až po 3 rokách, co existovala Ruda. Nikdo mě nepozval. Hele, já jsem za mladá závodil na kole, točil se film o cyklistice a myslím, že mě tam obsadil někdo. Ben pak. To jsem byl jediný herec, který jezdil na kole. Rychle. Možná proto. Hele, hrála jsi třeba někdy na divadle ve věci, o kterých jsi dopředu říkala, to musí strašná kravina, úplně jako, že jsi do toho nechtělo? No, párkrát se to stane, ale je fakt, že čím jsem starší, tak nějak jako si říkám, že je to strašně ztráta času a že se snažím, někdy to člověk fakt jako neovlivní, ale že se prostě někde poskládá parta lidí bezvadných a je docela i jako scénář dobrý, ale potom najednou se z toho vyleze blbost. To se prostě někde stane, je to ale strašná škoda. Neubráníš, ale jako je fakt, že se snažím, že ten scénář většinou už, když je blbej, tak je blbý úplně všechno. No. My jsme spolu byli v divadle, víte? My jsme spolu byli v divadle a já si pamatuju taky na jednu takovou hru, která byla jako... Bezvá, taky pak to bylo zoufalství, nevzpomínáš si na to? To myslíš komedii na mostě, nebo... Trojlus a Kresida. To se říká v divadle, to jsme hráli i přesilovky občas, no, protože nás bylo víc než diváků. No, ale tak to byla taková doba. A myslím, že za to jsme zase až tak úplně nemohli. Ale jako no, to my jsme... Protože v obsazení dobrý bylo. A dostali jste oponu, když jste začali? Ježišmarja. No, diváci se tam báli a my možná někdy ještě víc, to no, byla pravda, jo. No, ale tak... Ale komedii na mostě na to vzpomínám rád někdy. Ano. Ale já Vašek, já musím Vaška napráskat, jako tak se říká, hlasit se to musí, že Vašek je neuvěřitelný. Přesně, protože, že? No, počkej, ty nevíš, co chci říct ještě, tak všichni herci, nebo většina normálních herců, prostě je hodinu, že jo, Michale, minimálně se říká hodinu před představením, se rozmlouvá, soustředí drbu, vrbu, procházejí si jeviště. Já nejsem na ty drby, no. Co? Že nejsem na ty drby moc. No, jo, procházejí jeviště, souzněj, soucítěj, teď jako se jako vnitřně uklidňujou. Vašek za 5 minut 7, od 7 se hraje, za 5 minut 7 přilítá do divadla.
Ale ne do šatny. Vašek běží do baru, dává si sekanou, malý pivo. Malý pivo, já nevím, ještě nějaký dezert. Do toho teda s tím dežaštou makou makronkou běží teda do šatny. Za minutu sedm, když už jsou všichni nastoupení, už všichni dirigenti a všichni zvukaři, Vašek teprve oblíká jako kostým. Sedm, kdy má být 7:00, se plíží jevištěm, protože má někde být uprostřed jeviště, tak Vašek plíží, prostě dožvikává makronku, lakronku a teprve se teda objeví. Přesně, ale úderem sedmý tam je, jo. Ale je to neuvěřitelný, prostě, to, jak ty nervy, žádný soustředění, nic. To v divadle, že vedle sebe sedíme, a tak u nás to má jinak. Dneska už si dáváte občas palačinku, citronádu a vídeňskou kávu. To je Vašíkův trojboj. Ale je to tak, že opravdu se to takhle dá. Když přijde třeba za 10 minut 7, tak si stihne ještě dát sprchu a oholit se. No. Ale v těch sedm to není jako, že všichni. A Vašek už tady je teprve za 8 minut 7, neblbni. Jo, ale všichni už nervózní a teď 7:00, Vašek vchází takhle do portálu. A udělá, proč nezačínáme? Suverně. Vaši kvalita. Proč nezačínáme? Je pravda, že Vašek úplně nejrychlejší jezdí jako autem. S Vaškem jsem jela jednou z Ústí nad Labem, se pamatuju, do Prahy. To bylo s Milošem Vávrou, ještě ne? Nebylo ano, to... a myslím, že jsem se stárla asi o 25 let jako během té jízdy, protože jsme, já myslím, že jsme byli asi za 18 minut z toho Ústí. Tenkrát ještě nebyla dálnice, předesílám, takže jako, ale byli jsme v Praze, no. A byly už mobily tenkrát? Ne, ne. Tak to buď ráda. Ne. Dneska jsou totiž mobily. Ale jděte drbat něčeho jiného. Co dovedl k dokonalosti je, že zastaví u nejmenovaného fast foodu na D1, objedná si salát Cezar, který má takhle v rozkroku, jednou rukou telefonuje, takhle, že ten salát a řídí kolenama. Samozřejmě předpisovou rychlostí. Ale samozřejmě, no, tak ono s tím salátem to nebude rychlej. No ale promiň ještě, ale já musím říct, že naše kolegyně nechtěli s Vaškem jezdit na zájezdy. Některý, jo. A nikdy to nezapomenu. Jeli jsme dvoudenní zájezd. Ale poslouchej ten paradox, co se stal. Já říkám, ale holky, prostě jede, tak budu řídit já. A tak jo. Ve svý podstatě jsem jako jeli jsme stejně rychle, akorát prostě bez salátu. Jsem měl obě ruce na volantu, no. No nicméně, ale stalo se, já říkám, Vašku, to jsme jeli tenkrát, bylo Zlín, a pak jsme byli v Třebíči, tuším, jak jsme se vraceli pak. A říkám, Vašku, nějak ti tyva divně klepe pravý kolo. A říká, to já to nechám pak opravit. A jeli jsme do Zlína, tam jsme v ostatní spali, Vašek jel něco točit do Praje, pak se vrátil, a jeli jsme do Třebíče. A zase holky, tak řídíš ty, Michale, jo, tak jo. Tak jsme sedli a říkám, Mašku, ty zase ti to klepe, to je nějaký divný, jo. Vyjeli jsme na dálnici u Velkého Meziříčí, jsme najeli. To klepalo hodně, už to klepalo tušil, hodně, to nebude dobrý. Já už jsem taky tušil, že to nebude dobrý. A na 123. kilometru dál. A praskla přední polosa, nebo co to bylo? Polosa. Polosa praskla, takže my jsme dojeli. Jo. Já jsem přesvědčený, že by to ty babi nezakřikly a řídil Vašek, tak se to nestalo, ale prostě jo. Jsem to řídil já, takže Vašek si nic neudělal a jakmile se dotknul auta, tak jsem ho rozbil, takže teď jsme museli těma autama, jedna teda jela s druhou partou, druhá si sedla k technice, že jo, do dodávky. A Míša Vašíkem... statečný se mnou tam čekal na odtah, no. Kdyby to nebylo, kdyby tam měli místo, tak znamená, že se dojedu s nima. Ale bylo to pambu nad náma, že naprotila zrovna jako hlídka policie, že opravdu nám pomohli, ač teda nesměli, tak nás odtáhli normálně na benzínku a tam jsme čekali prostě na odtah. No, byl to příjemný zájezd až do rána, no. Dobrý, no. Takže takhle, no. Takže Vašík sice řídí rychle, ale bezpečně, za to, když dá svoje auto někomu jinému, tak mu většinou zničí. Pojďme na druhou sérii diváckých vtipů, jdeme na ně. Přijde muž do směnárny na Václavském náměstí a ptá se nudící se ženy za sklem. Hello, good morning. Do you speak English? Co? Do you speak English? Co? Mluvíte anglicky? Yes, yes. Hollywoodská hvězda George Clooney čte ve své místnosti ranní noviny. Amal, volá na svoji ženu. Amal, četla si už dnešní drby v novinách? Jednoduše směšný. Píšou tady, že jsi zbalila kufry a opustila mě. Amal, slyšíš mě? Amal! Amal! Amal!
Ministerstvo rybaření a ochrany životního prostředí státu Colorado doporučuje stopařům, lovcům, rybářům a golfistům, aby zachovali mimořádnou obezřetnost a měli se na pozoru před medvědy za pobytu v oblasti Dillonu, Breckenridge a Keystone. Doporučujeme lidem nosit na oděvu zařízení vytvářející hluk, jako jsou zvonečky, které medvěda upozorní, ale nevylekají. Také doporučujeme mít u sebe pepřový sprej pro případ setkání s medvědem. Je také vhodné všímat si znamení činnosti medvědů. Lidé by se měli naučit odlišovat trus černého medvěda a medvěda grizzlyho. Trus černého medvěda obsahuje maliny a někdy veverčí chlupy. Trus grizzlyho obsahuje zvonečky a je cítit po pepři. Jednomu muži z Berouna přišla zpráva ze statistického úřadu. Při posledním sčítání lidu jsme zjistili, že jste nebyl započítán. Prosím, zastřelte se a nedělejte nám v tom bordel. Bych chtěl vidět toho úředníka, který to napsal. A tenhle jaký pěkný kameňák. Bavej se dva. Kolik je hodin? Za 5 minut. Za 5 minut kolik? Já nevím, já ztratil velkou ručičku. To byl můj oblíbený. Jo, hezky. Ale bylo vždycky 3/4. Ale na kolik? Já nevím, mám velkou ručičku. Já ztratil velkou, to ztratil malou, no. No ale tady napsal, divák napsal velkou, jak napsal. On bude, já mám jen velkou ručičku. Jo, velkou. Tady máme ještě pár stupidních návodů. Návod na motorové pile. Nepokoušejte se zastavit řetěz rukama. Návod na zpětném zrcátku. Nezapomeňte, že věci, které v zrcátku vidíte, jsou ve skutečnosti za vámi. Návod na sáčku buráků. Otevřete sáček a snězte obsah. Návod k zámku na volant. Před jízdou je nutné zámek odstranit. Návod na láhvi s mlékem. Po otevření držte ve svislé poloze. Úžasný. Takže tohle byla další šestice. Který pak se ti líbil nejvíc z těch vtipů? No, já myslím, že mě se nejvíc líbil o tom kolegovi našem. George Clooney. Mm-hmm. Takže máme Georgia. A samozřejmě před další ulicí je tady jako obvykle vtip frekvence 1. Ano, a protože ještě furt máme školáky školou povinné, tak přišel jeden z vysokoškolského prostředí. Sedí dva vysokoškoláci v hospodě, kde jinde, že? U piva a ten jeden říká, jestli je pravda, co říkal děkan, tak mě vyhodí ze školy. Jo? A co říkal? Že mě vyhodí ze školy. Přijde zákazník do prodejny televizoru a ptá se, máte barevný televize? A on říká, no samozřejmě máme, tak mi dejte jednu oranžovou. Malá holčička zvedne telefon a po chvilce poslouchání říká, a který šéf mýho tatínka vy jste? Ten debil anebo ten špekoun? Markéta Hrubešová, herečka, je dnešní hostem Vtipu za stovku. Markétko, ty jsi z loni nebo kdy zahrála dokonce se svojí dcerou, že jo, v nějaký inscenaci v něčem v televizi, je to tak? No, s dcerou jsme hráli, ale ona naštěstí, jakoby bylo to taková dobrá prevence, že já nechci, aby byla jako herečka a ona naštěstí už teda taky nechce to, protože oni nějak prostě měli vybranou větší holčičku, bylo to v posledním cyklistově pana Jiřího Svobody, režisera, a oni hledali takovou, už měli velkou a potřebovali na 2 dny jenom natáčecí jakoby malou takovou světlou lásku s tmavejma očima. Já jsem říkala, no tak já mám jednu doma, protože oni ji furt nemohli nějak sehnat, tak jako jsem ji tam přivedla. Oni říkali, jo, bezvadný na ty 2 dny, ale naštěstí jako toto čekání věčný a pořád únavný a do noci natáčení. Takže ona potom řekla prostě, maminko, já nechci být nikdy herečka. Já jsem byla tak šťastná. Tak spadl kámen ze srdce. No, já vím, ale doufám, že
jako ne. Marketko, jak furt vaříš, tak mě by třeba zajímalo, co bys mě, jo, jako typologicky, jaké jídlo bys ty uvařila mě? Ty klameš tělem, já si myslím, že ty jenom tak jako to děláš, že seš tak... Že radžeru, jo? No to já taky třeba. Jsi taky chuj. Jako, že bys si zdal, jeli to třeba, no. Jenom tak vypadáš. No. A jeli to třeba... jako, to je hodně dobré, jeli to. Jo, no nevím, to neumím, ale to bys měl... A umíš zrobit svíčkou? Jo, a dobrou. No. A to vrabca? Taky, no, jasně. Kurde, no. A vepřoknedlo? No, jasně. No. Hej, jsi volná? Ne, ale jenom že o těch surovinách, že vím, že teďko byla v masně a chtěla jsem nějaký ledvinky, protože mám ráda, jako říká, že bych chtěla asi, já nevím, 400 gramů těch ledvinek. No, ta paní prodavačka říká, nechcete něco jiného? Já říkám, ne, já bych chtěla ty ledvinky. Nechcete něco jiného? Nechcete něco jiného? Říkám, ne, ty ledvinky bych chtěla. Když já to strašně nerada beru do ruky. Já myslím, jako, že tě tím chce varovat, že to je zkažený třeba, nebo ne, tak. Ne. Tak to si jenom představit, kdyby jsi tam chtěla koupit třeba bíčí test, nebo víš, že to... No. Já to nerada beru do ruky, no to je strašný. No to možná v tom případě by řekla, jo, a kolik byste toho chtěla? No. Co třeba nejexotičtějšího si jedla? Já nevím, jako tak víte... Cvrčky třeba. No jo, tak to už se dneska vaří na každém festivalu jídelním, ale mě spíš fascinovalo, já jsem si právě, protože mě to zajímá, ta gastronomie, jak jsem to tak jako zkoušela, jako ptala jsem se toho pana cvrčkologa, jak to jako, on říká, to nejsou jako obyčejní cvrčci, to ten cvrček jako se musí koupit ve Zverimexu, jo? Ale potom to nemůžete jen tak jako uvařit. Tomu cvrčkovi musíte kupovat jablíčka, dávat mu ty jablíčka. Pozor, to není vtip, to je opravdový postup. Musíte mu, 4 dny ho musíte krmit jablíčkama. Potom ho 4 dny musíte nechat jako beze stravy, vyhladovět, aby zase neměl ve střevech jako... Jablíčka? Jablíčka. Si představu ty střeva cvrčka, víš? Aby nebyly cítit s třema zvonečkama, prostě tak. No a potom teprve ho můžeš jako dát na tu pánev a vlastně ho v tu chvíli, a nejdřív ho musíš spařit, jakože tím ho usmrtíš a pak ho vlastně ogriluješ. Ale jako, jak oni říkají, že to je ta jako strava pro to naše tisíciletí nový, že pro lidi, kteří nemají třeba jídlo a takový ty kontinenty, tak já už vidím, jak někde v Africe dávají cvrčkům 4 dny jablíčka koupený, aby jako, jako ten cvrček... Ne, tohle je jenom návod pro gurmány, tam ano. Ty to musí znát jako syrový. Ale já jsem nedávno viděla, to možná si Marketko viděla, dost jako brutální recept. No. Zaživa tu osmaženou rybu, japonská specialita. Normálně chytnou jako hlavu do ručníku, něco jako kapra, naříznou se z každé strany ty věci, takhle se to ponoří zleva zprava do oleja a pak se to ještě přelije omáčkou a ty, když to jíš, tak dobrý kuchař se pozná podle toho, že ta hlava... Přitom, jak jíš, tak ještě... A to už jsou asi nějaký jenom... Mě ty Japonci byli vždycky divný. Strašně, já jsem viděl video, a jsem to musel vypnout, no. A to ono se mi kapr hejbal ještě, když jsem ho smažila, takže jako ono to jsou takový ty nervy. No, tak to už byly na takový cukání, protože byl předpokládám naporcovaný, no, doufám, že jsi ho nesmažila. Ne, jako ale ploutvička. No. vzala hlavu do účerky. Ne, třeba, když cestuje, snaží se vždycky poznat tamnější kuchyni? No, ale ono je to čím dál tím horší. Já nevím, že jsem já jediná divná, ale já prostě, když jedu do Řecka, tak vidím všude samou pizzu, nějaký burgery a takový jako sushi restaurace tam jsou. A já prostě bych chtěla tam místní jako stravu a já vidím furt všude to samý, takže jako nevím, no. To jsem taková jako smutná, že bych ráda i ochutnávala. Na ostrovy. Já fakt je ten člověk, kdo hledá, najde. Já se taky vždycky snažím najít a většinou na těch, jako opravdu těch bulvárech, na těch velkých ulicích tam jako jsou tyhle ty pizzerie. Ne, to já hledám. A vždycky jako zalezu někde nebo nějaký vesnice a tam... Jo, to já taky se snažím samozřejmě, tak je to, patří to k tomu, že člověk jako by to měl ochutnat a jako baví mě to ty nový chutě a tak, ale jenom...
No, tak jo, určitě. A cestuješ ráda, nebo třeba poslední dobou radši zůstáváš doma? Někde v Čechách? No, já si vždycky říkám, že tady je tak hezky, v té naší krásné zemi, že je škoda skoro jezdit někam, samozřejmě člověk mi měl poznávat, ale víš, že prostě teď nedávno jsem byla třeba v Telči na nějaký práci a najednou jsem tam stála uprostřed toho náměstí a říkám, že to je prostě taková pecka, ale kamkoliv přijedeš, máme tady fakt krásné věci, přírodu nádhernou, nádherný města a bezvadný lidi, takže jako já už jsem člověče ráda i hlavně. Já taky, taky se nikam nechce. Marketko, ještě na závěr, kdyby tě naši diváci chtěli vidět teď někde třeba na divadle, ve filmu, kde je možnost? No já pořád, jednak teda samozřejmě jsem ve společnosti, divadelní společnosti Josefa Dvořáka, takže určitě, když se podíváte na internetové stránky, tak nás tam najdete, my jezdíme po České republice a vlastně hrajeme třeba taky v Praze samozřejmě, ale jinak teď on vlastně si mluvil o těch básnicích, tak teď se natáčí další pokračování, abych to nespletla, další pokračování básníků, tak tam mám taky roli, už teda tentokrát maminky, už ty sekretářky nějak mě míjej, teď nevím, jako. ale takže už jsem ta maminka, no a potom samozřejmě pořád jsem motám kolem toho vaření, takže pořady o vaření, teď jsem natočila asi 10-dílnej seriál prostě o specialitách Čech a Moravy a Slovenska taky, krajové speciality, tak to mě baví, takže pořád se tak jako prolíná mezi hraním a vařením. Tak ať se i nadále daří. Děkuju. Ať ti to vaří, ať se daří. A my pojďme na poslední sérii diváckých tipů. Opět začínáme divokou kartou sedmičky. Zasněženou Sibiří se ženou saně, které pro nás sleduje smečka vlků. V saních sedí Američan, Němec, Rus a Slovák. Rus rázem chytí Amíka a se slovy Tomáš za Hirošimu ho vyhodí ze saní. Vlci ho sežerou. To je trošičku zdrží, ale za chvíli už jsou zase za saněmi. Rus chytí Němce a říká, dobře ti tak, ty fašisto, a taky ho vyhodí ze saní. Když už vlci znovu dobíhají saně, vytáhne Rus Kalašnikova a postřílí vlky. Slovák se ho ptá, proč to neudělal hned? A to Rus vytáhne flašku vodky, nabídne mu a říká, pro 4 málo, a samotnému mi nechutná. V jednom bytě zazvoní telefon. Majitel ho zvedne a ze sluchátka se ozve zoufalý hlas. Halo, to je 666666. Prosím vás, zavolejte 155, nejde mi vyndat prst z číselníku telefon. Připomněl ten vtip, jak volá ten cizinec na tu recepci, že by chtěl tu rum. Víš, jo, ty tram taratarata, ty nebyla. Ano, pardon. Strejdo, máma mi jako říkala takovou věc, jako je pravda, že máte velmi, jako, že máš velmi uzavřenou jako povahu a malou slovní zásobu. No, máma říkala, že jo. Ne. A jako teda používáš také jako jiný slova? Ano. A jaký? Žádný. Jde hřebík po ulici a potká ho kladivo. Kam jdeš, hřebíku? Jen tak, na procházku. Nikam nepůjdeš, ty blbej, hloupej hřebíku. Mě se líbil mý dcery, tohle tady možná. No. Recept proti infarktu. Pošli každého do hajzlu dřív, než tě stihne naštvat. Halo? To je škola tance a dobrého chování, ale hovno, jenom dobrýho chování. Tak tohle byla poslední šestice. Tak no. Jak je to? Co bys nám k tomu to řekla? Těžký? No. No. Těžký to je, no.
Ale ne, já myslím, že já mám vybráno, já mám číselník. To číselník. No, číselník. No tak je to skvělý, máme tři semifinalisty. A Markétko, na tobě teď bude vybrat dnešního vítěze. Odesílatel vítězného vtipu samozřejmě jako obvykle dostává 1000 korun a postupuje do velkého finále o 100 000. A samozřejmě také jako obvykle to vybírání ti Ruda s příjemní písničkou, kterou doufám už má složenou. Ano, bylo to trošku těžké, ale zavzpomínal jsem na léto, letošní, a je to takové prstem po globuse. Co by jsem já doma seděl díky levné ropě, vydal jsem se na 5 neděl autem po Evropě, v Bavorsku hned za hranici nový den mě vítá, vymol žádný nehrozící, cesta nerozbita, jak máš eura v kešení, tak problémy ti zmizí, vždycky najdeš řešení, nikde nejsi cizí, vždycky najdeš řešení, bo tu nejsi cizí. Letím si to po dálnici, žhavím plyn do Ruda, že je všecko fungující, začínat by nuda. V Paříži si selfie fotím s Eiffelovou věží, bez klimy se v autě potím, ale furt sem svěží. Jak máš eura v kešení, tak problémy ti zmizí, vždycky najdeš řešení, nikde nejsi cizí, vždycky najdeš řešení, bo tu nejsi cizí. Do Londýna cesta dlouhá, tunel jako Blanka. Tamže není žádná strouha ani marketánka. Fish and chips mi náraz zvoní, tvářím se vesele. Ten, kdo doma slzy roní, ať jde do Brusele. A jak máš libry v kešení, tak problémy ti zmizí. Vždycky najdeš řešení, i kde nejsi cizí. Vždycky najdeš řešení, bo tu nejsi cizí. Díky. Tak Markéto, co to vyhrálo? No, já mám teda zásadní problém, protože mi se líbí všichni tři, ale je pravda, že jeden se musela teda vybrat, bohužel, nebo bohudík, a protože mám ráda vtipy trošku s příběhem, tak jsem si vybrala tenhle, takže jdu na to. Hollywoodská hvězda George Clooney čte ve své místnosti ranní noviny. Amal, volá na svoji ženu. Amal, četla si už dnešní drby v novinách? Jednoduše směšné. Píší tady, že jsi zbalila kufry a opustila mě. Amal, slyšíš mě? Amal? A dnešní vítězný vtip nám posílá Alan David, nebo David Alan, nevím, na každý pád z Rudy nad Moravou. Takže gratulujeme, posíláme 1000 korun. Ale ještě to není všechno. My tady pro Markétku máme takový malý hudební dárek. Dámy a pánové, přichází Iby. Červencový a proto tě dávám kytku do vlasů. Je v tom stejný for, zas ten stejný for. Pomalu se sčítá čas, co bude náš. Listí už v tom lítá, třeba se zazdáš. Je v tom stejný for, zas ten stejný for. Je v tom stejný for, zas ten stejný for. Proč se na mě tváříš jak blázen, co sníš, vždyť už to znáš. Počkáme do září, teď mází se spí, vždyť už to znáš. Je v tom stejný for, zas ten stejný for. Pomalu
se sčítá, čas co bude náš, listí už tom lítá, třeba se zazdáš, je v tom stejnej for, zas ten stejnej for. Je v tom stejnej for, zas ten stejnej for. Proč se na mě tváříš jak blázen, co jsi, vždyť už to znáš. Počkáme do září, teď mlází se spí, vždyť už to znáš. Proč se na mě tváříš jak blázen, co jsi, vždyť už to znáš. Počkáme do září, teď mlází se spí, vždyť už to znáš. Je v tom stejnej, zas ten stejnej for. Je v tom stejnej for, zas ten stejnej for. Díky moc Ivimu, že nám přišel s takovýmhle krásným, milým hudebním dárkem. Děkujeme Markéce, že přijala pozvání do Vtipu za stovku. Díky vám tady ve studiu, vám u televizních obrazovek. A za týden zase nashledanou Vtipu za stovku. Hezký večer! Zdus! Ahoj! Ukáž? No, pěkná kytara, dobré.